představte si, co jsem měl dnes k obědu. Představte si, co jsem měl dnes k obědu. Knedlíky se zelím kyselím. Vyhrajete? Nevím. Otrokovický tým servíroval stejně jako ostatních 9 družstev nejprve jedno ukázkové menu. Nejlepší školní jídelna pro rok 2015. Představte si, vyhráli to z Mánesty. Představte si, to je ale moc hezký. Už se těším, už se těším, co bude dnes po obědu. Spíme. Máme balůzka a vy? Žijeme florbalem. Baví nás to. My to dáme! Postupná střelba! Zkuste si to znovu! Ložková animace. Sypaná plošková animace. Charakterová animace. A tady se šoulá něco z plastelíny. A tady pracuje Michal, nadaný animátor a grafik na grafickém tabletu. Vždy si člověk může brát příklad ze zvířat, dejme tomu stonožka, co má práce s obouváním, než se oběda dočká, začne se zouváním.
Mimořádnou sbírku oblečení uspořádala začátkem roku základní škola Mánesova. Ve spolupráci se sdružením Stonožka poputuje oblečení především dětem do uprchlických táborů v Turecku, kde se kvůli občanské válce shromažďují utečenci ze Sýrie.